Varování. Následující obrázek může vyvolávat negativní pocity. Jsi spokojený s dosavadními českými politiky? Já a mnoho jiných moc nejsme. A není trochu divné, že s českými politiky je víceméně nespokojená většina Čechů, že většina voličů není moc spokojená s tím, koho zvolili? Jak je to možné? Podle mého za to značnou měru může i volební systém. A za největší achillovou patu volebního systému, minimálně v Česku, dnes považuji kombinaci jednoho hlasu a přerozdělování. To nás občany vyloženě nabádá, abychom nevolili toho, koho bychom ve skutečnosti volit chtěli, protože se bojíme přerozdělení svého hlasu, což by bylo jako nejít k volbám. Průměrný počet přerozdělených hlasů třeba při volbách do Poslanecké sněmovny České republiky je zhruba 13%. Takže kdyby byla 100% volební účast, tak by náš volební systém ignoroval neskutečných 1,3 milionů hlasů. A 13% je ještě celkem optimistické, protože podle nedávného průzkumu SANEP to příště může být skoro 20%. A abychom se nebáli přerozdělení svého hlasu a měli jsme tedy pocit, že jít k volbám není ztráta času, tak někteří raději volíme někoho z těch, koho nám předhazují, kdo ví, jak sofistikovaně částečně zmanipulované předvolební průzkumy. Volíme tedy obvykle zkostnatělý establishment a tváře peněžně nejbohatších kampaní. Ale má-li demokracie, tedy občanovláda, fungovat, tak bychom neměli být otroky předvolebních průzkumů. Volební systém nás nesmí nutit volit menší zlo místo toho, co chceme. To je vestavěná hloupost. Řešení tohoto problému je však relativně snadné. Měli bychom mít možnost kroužkováním vytvořit posloupnost přibližně 3 stran od podle svého nejlepších. Což by se vyhodnocovalo tak, že nejprve by se započetlo jako hlas jen první pořadí a místo vyhození obálek, jejichž hlas by byl přerozdělen, by se započetlo druhé pořadí a nakonec třetí. Nebo by se prvnímu pořadí přiřadil jeden hlas, druhému třeba půl a třetímu čtvrtina. Takže bychom na první místo mohli konečně dát to, co opravdu chceme, a až na poslední místo pojistku vybranou z předvolebních průzkumů. A pochopitelně by to mělo platit i pro volby jednotlivců, kde také hrozí volba menšího zla. Pokud je to dobrý nápad, tak proč to ještě není uzákoněné? Jednoduše proto, že největší moc mají ti, kteří z přerozdělování těží nejvíc. Ale pokud s mým námětem na změnu volebního systému spíše souhlasíš, tak prosím dej videjku palec nahoru a pošli ho dál. Nejlépe politikovi či někomu z médií. Prosaďme po opravení volebního systému, poopravme tím výsledky a tím českou politiku. Další souvislé myšlenky viz kniha Vtiposci filosofie.